Dobrý, Áňo, dojedem to normálně, jo? To je dobrý. Já jsem viděl, jak jsem dvakrát vyvalovala. Co? Že jsem viděl, jak jsem dvakrát vyvalovala. Taky dobrý. No, mám to natočený, neboj. No, a taky se koukám vždycky, když to dělám, když mi to nejde. Tak, no a když to nejde. No tak koukám po jiných, že jo? No právě. S tou kamerou. Tak. Jedeme. To jsme se včera naučili. Se otočit, že? Stojíme na místě. Stojíme na místě. Že? A uvidíme se otočit. Co takhle to vyzkoušet jako za jízdy? Že jako pojedeme na switch, pomalu pojedeme na switch a po cestě se otočíme. Cože? Ne, skokem ne. To je jednoduchý. Rozjedete váhu na přední noze, pak se na tu přední nohu postavíte a se otočíte. Dobrý, už ses otočila. Dobře, Aničko, ty můžeš skokem. Co? Je to tvrdý, že? Co? Ne, jaké mám váhu, když se chci otáčet? Ty když jedeš dolů, tak to dáš na tu přední nohu, víš? A zvedneš zadní a otočíš se a musíš přenést tu váhu v tu chvíli dopředu. Co? Takhle. No.